Docházíte symbolicky do finále soutěže. Prosím, připravte se nyní na běh životem. Připraveni. 3, 2, 1, start! Rita z kaše. Manželí zklamalo. Děti zemřely. Těžko se s tím vyrovnávala. Přesto se dokázala odevzdat do boží péče a stala se řeholnicí, která rozdávala druhým naději a povzbuzení. Augustín z Hippo. Sáhl si na dno. Pitky, milenka, nemanželské dítě. Veřejně odsuzoval církev. Přesto se otevřel pro boží milost a hluboce se do pána zamiloval. Pína Suriano. Nerozuměla si se svými rodiči. Chtěla jít hlava nehlava za tím, co si sama přála. Přesto se dokázala svěřit Ježíši a obětovala se za posvěcení kněží. František z Assisi. Užíval si komfort zhýralého povrchního života. Sebral však odvahu, vztáhnul ruku k těm nejubožejším a naplnil je radostí. Karel Habsburský. Negativně ho ovlivnil svět šlechty a bojů. Přesto však nezapomněl, že na prvním místě je nebeský otec a jeho vlastní rodina, kterou podporoval za jakýchkoliv okolností. Doběhli všichni společně. Jak můžeme ostatně znát z historického kontextu? Žili v různých situacích, v různých dobách, na různých místech, ale s pomocí boží milosti postavili Krista na první místo
a stali se svatými. Vítězi v soutěži boje o svatost jsou tedy svatý František z Assisi. Blahoslavený Karel Habsburský. Blahoslavená Pína Suriano. Svatá Rita z Kaše. A svatý Augustín.